Hej. Sláva rodu, jestli nás vidíte a slyšíte, přejeme vám krásný podvečer, je čtvrtek, včera jsme měli vysílání ohledně slovanství a dneska máme vysílání ohledně našich životů a je to třetí myšlenka ze 17 myšlenek. Tady je ten základ a tady je to nebe a dudy. Jo? Tady to máte nebe a dudy. A je to třetí myšlenka ze 17 myšlenek národního pohybu mimo ně. Přesně tak, ale já ještě ti musím říct, že jak jsi říkal nebe a dudy, to určitě, ale tady je to postavené opravdu nadčasově. Jo, ta vaše práce v tom roce 2011, tebe a tvých přátel, je v určitém směru opravdu nadčasová. Takže bylo z čeho, je to na pevném základu. Takže... Ale tady jsme ještě vzadu, to vám ještě můžu takhle ukázat, tady jsme ještě vzadu měli jako v tom bodě 17 Šlimbachovu ekonomickou reformu. No a právě proto jsme na to navázali, tu ekonomiku. Jo? Proto nám hlídejte, prosím vás, já jsem to dostal za úkol, ale já to přenáším na vás, to je takový to úkolování. 21:30 jdeme na ekonomiku, posledních 30 minut ekonomiku, takže prosím vás, kdo nás Míre, vidíte. ty to uhlídáš, ty jsi dobrý. Ale tak jako když to tady uvidíme, když to někomu přijde, tak nám to může i sdělit, je to taková zpětná vazba. Ano, my jsme to udělali teď na 2 části, takže v první části se budeme věnovat té třetí myšlence, toho napojení a spojení na ty další jiné myšlenky, ale jak už je teda u mě zvykem, tak já bych vám ráda ještě na ten začátek, než se rozjedeme, něco přečetla, protože tady teda ten příspěvek, musím říci, je mi líto to, že nevím, od koho to je, ale musela jsem si to vytisknout a je to už dlouho, protože jmenuje se to Mateřský strom a je to z 5. dubna dokonce z roku 2021. Ale myslím, že těch pár vět je vždycky tak trošičku dobré sem tam připomenout. Takže nevěřím sociálnímu inženýrství, které národům, rodům i rodinám přetíná vztahové a dějinné kořeny. Z lesnictví i zahradnictví vím, že chyby v korunách mají příčinu v kořenoví a úpravou světa pod zemí dochází k pozitivní projekci ve světě nad zemí. Pokud strom roste na zdravé půdě, s dostatkem prostoru k expanzi kořenů, dojde i k rozpuku korun. Nemoci se dobře zakořeněným stromům vyhýbají a stromy nesou zdravé plody. A stejně lidé, takže to znamená stejně člověkové, kteří ví, čí jsou, komu patří a odkud vzešli, čerpají z paměti předků a nepodléhají globálním zvrácenostem. Oproti tomu ti, které kojí otec Netflix a matka síť, podléhají mediální rakovině snadněji. Nevěřím proto globálnímu květináči, ale lokální zahrádce. A stejně jako věřím stromům kořenícím v půdě, věřím člověkům kořenícím doma. Takže na ten začátek si myslím, že to bylo opravdu krásné a opravdu je mi líto, nevím, od koho to je, ale krásné slova. Takže pustíme se hned do toho. Ano, přesně tak. 17 myšlenek národního pohybu mimo ně, které byly tvořeny na základu skutečné demokracie, přesně tak. A tohleto je cesta jiná než politická. To znamená ta struktura správy državy Čechoslovakia ve formě národní spolužití člověků. Takže myšlenka číslo 3. Je to striktní oddělení konné, výkonné a soudní moci od sebe navzájem. Ten největší, ještě nejdůležitější bod, tak ono je, co samozřejmě jsou všechny důležité, ale toto je velmi, velmi zásadní, tak je, že se vytvoří 100 až 200 základních konů, které se může naučit a zvládnout každý.
Takže tady k tomu jsem si připravila pár jenom takových vět, to znamená, je to napojené, ano, řeknu teda první to napojení, takže je to napojení na myšlenku 2, odstavec 2. To znamená zrušení všech římských vládních forem a nastavení řízení naší země. Jo? Potom je tam další odstavec, tak je to myšlenka 11 a tam je to odstavec 2 a 3. To znamená, že zatím vše od 1. listopadu 1991 bude neplatné, než nastanou další kroky, posuny a dohody. A také současný právní systém a další paskvil je okamžitě zastaven do doby, dokud nebudou vypracovány prováděcí kony. A nutná spolupráce všech, kteří se chtějí na tomto podílet a tvořit. To znamená, tady jsem si dala jenom pár takových vět, protože ty pravidla, se kterými budeme žít, budou jednoduché a hlavně srozumitelné a chápající pro každého. Jelikož pokud neznáme všechny okolnosti a souvislosti, nelze se kvalitně rozhodnout. Pak nebude třeba najímání právníků a advokátů za ty velké peníze. Systém bude postaven na úplně jiných základech než doposud římský systém těch domněnek a fikcí. Jen se zásahy vnitřní struktury. To znamená žádný zásah zvenku, jako třeba dnes, a tam jsem chtěla jenom říci a poukázat na ten článek 10a. Listiny základních práv a svobod, který umožňuje vlastně, je-li náš zákon v rozporu s mezinárodními dohodami, tak platí mezinárodní dohody. Jo, to je článek 10a, myslím. Listiny základních práv a svobod, ano. A souhlasíš se mnou, že to je vlastně otevření těch dveří? Samozřejmě to byly otevřené dveře, to byly okamžitě otevřené dveře do kořán, aby v momentě, kdy politici v tajných dohodách, setkáních, dobře víme, že se furt někde dělá nějaký ta setkání, takže na těch setkáních dojde k ratifikaci, oni řeknou, že došlo k ratifikaci smlouvy o tomhle a tak dále. A ta ratifikace je třeba i novelizovaná, jo, a už tam jsou právě ty otevřený ty dveře. Takže přesně tak, jako nebude tady platit mezinárodní právo v tom rozsahu, kterým tady bylo od 1. listopadu 1993 prováděno, protože my a pro nás je ten pevný bod 1. listopad 1991. Takže my se vracíme do pevného bodu 1991. A já jsem tady napsala, ano, samozřejmě článek 10a je otevření dveří soukromým organizacím, které zasahují do vnitřních záležitostí pro ty globalistické plány k dobru jejich a s jejich vyhlášenou imunitou. A to chceme znovu připomenout, ten zákon 21, to je vlastně vyhlášení 21 z roku 1968, abychom věděli, že samozřejmě oni se na to připravovali už dlouhou dobu a v tomhletom zákoně si vlastně dali všem těmhletěm soukromým organizacím tuhletu imunitu a už to je vlastně jejich nečistá hra, na to upozorňujeme už dlouhou dobu, že když jde někdo něco samozřejmě nějakým způsobem tvořit, tak na co si tvoří tu svoji imunitu. Ta imunita je vlastně znamená to, že už se dopředu bojí nebo se ochraňují toho, že jdou vlastně páchat ten zločin. Jedna taková malinká, dneska tady na mě vyběhlo krátký video, protože volby jsou všude v tom provozu, ty předvolební kampaně a tak dále, ale na Slovensku jsem viděl debatu, kde se mluví o tom, že
hledají zákon a kličku, jak vlastně do těch volebních kampaní nebo těm neziskovkám, aby mohli se posílat peníze anonymně, aby se tam neukazovalo, kdo poslal ty peníze, protože už mají strach, jako, jo, aby, protože hejte se, my jsme tady milion chvilek, jo, a my se bojíme o ty, kteří nás podporujou, protože když se dozvíte, že vás podporuje tadyhle paní sousedka nebo tohle, víte, a oni nás pak nechtějí podporovat, protože děláme ty blbosti, takže by bylo nejlepší, kdyby nás podporovali anonymně. Takže hledají tyhle ty kličky, hledají tyhle ty triky, jo, aby stejně tak z toho důvodu anonymního, jakože toho strachu, který oni udělají, tak proto mají i ty volby, že jsou anonymní, protože víte, kdyby se soused dozvěděl, že veřejně, že volí ODS, víte, on by za to trpěl, jo, protože my za vás bojujeme a tak dále, takže by bylo dobré, kdyby, tak proto jsou i ty volby, proto dělají všechny tyhle ty věci takhle tajně, hej, protože to je to zlo. Když děláte dobré věci, jo, my jsme už od malička Fanfan Tulipán, si pamatuje asi určitě každý v několika těch verzích, jo, Fanfan Tulipán, že hrál ho, nejdřív to je jedno. Alan Delon tam hrál. Alan Delon ho hrál vlastně i, že jo, určitě ví, přesně tak, ale že ten Zorro třeba, že jo, že musí mít tu škrabošku, protože ty dobré věci se dělají tajně, protože by za to někdo pikal a tak dále a tak dále. Pak tam dochází právě k těm věcem. Takže žádné dobré věci, žádná dobrá věc se nemusí dělat tajně. Jo? No a hlavně ani ne s tou imunitou, takže tam jasně dali najevo, že my si tady teda teď všichni dáme tu imunitu, protože jdeme tvořit něco, co vlastně člověkům nebude líbit. Takže to je přesně tak. To je o tom, že když si někdo dává tu imunitu, tak už jde dělat asi něco nekalého. Že přesně tak. Takže na to jsme chtěli upozornit, na to už jako opravdu upozorňujeme dlouhou dobu a tak dále. Takže to je ten první díl tady, já bych řekla ten hlavní v té myšlence číslo 3, protože je to opravdu velmi důležité, protože pokud nerozumíte společnosti, ve které žijete, tak tam se to samozřejmě, tam nemůže, já bych to řekla, započít nějaký ten vývoj nebo ten posun, protože tomu nerozumíme a není to srozumitelné. A právě když je tam ta nevědomost a nesrozumitelnost, tak právě proto toho využívají a zneužívají jako vždy. To znamená, ano, vy tomu nerozumíte, ale my tady máme prostě nějaký jazyk legalís, tohle to je ten jejich žargon právnický. Jak když tomu nerozumíte, tak tady máte právnické nějaké tyhle společnosti, které vás oberou. Jo, stojí to hodně. Podívejte se, dělník v továrně pracuje za 140 korun. Tady dokonce si můžou brát i na hodinu 2000. 5000 i 5000 a daleko víc. Takže to je velmi důležité. Takže vytvoří se 100 až 200 těch základních konů, aby to bylo pro všechny srozumitelné a pak ty rozhodnutí samozřejmě by vypadaly i úplně jinak. Jo, to je v každé dohodě, to je velmi důležité, protože budeme uzavírat nové dohody, že jo? Budeme uzavírat nové dohody a tam je potřeba tomu 100% rozumět. Tak, pak je to konná moc, je zpráva, která vzejde teda z výběru těch člověků. A tady je to opět napojení na myšlenku 2 a odstavec 1, 2, 3. Jo? Takže to znamená zrušení politických stran a hnutí, která budou mít jako... Zájmové kluby. Ano, zájmové kluby. Zrušení všech římských vládních forem a nastavení řízení naší země. A výběr člověku, což je hlavní výběr člověku od spodu, to je v rámci té obce. Tady vidíte, že jsme u třetí otázky. Tady vidíte, že jsme teda ne u třetí otázky, ale že jsme u třetí myšlenky.
a že ty myšlenky už vám v té hlavě jednou zazněly, protože jsme byli u jedničky, u první myšlenky, u druhé myšlenky a ty myšlenky jsou takto k sobě provázaný. Jo, my jsme akorát v těch prvních 2 dílech jsme to dělali, že jsme řekli, že to je 3 a četli jsme celou tu 3, jo, ale... Ne, už jsem se napojila na to už v myšlence druhé. Tak, už v té myšlence druhé, že vlastně každý ten bod má vlastně, nebo každá ta myšlenka má ty body a ty myšlenky jsou propojený skrze své ty body, jo? To znamená, takhle se to do sebe krásně propojuje, že, takže my jsme tady už jako, když bych to řekl, mluvili o té 3, mluvili jsme i o těch, teďko jak jsi to četla, ty 3. Ano, tak my o tom budeme mluvit častěji, protože všechno je propojený. A on i ten základ těch 140, když bych to řekl, plus minus těch konů, hej, tak nám se v té hlavě už teďko ukazují ty obrazy těch run, kdy vlastně máme těch 144 run, takže vlastně každá by měla být tím konem, který nám bude dávat směr v tom životě, jak žít a kam jít. A tyhle ty věci budou navazovat i v tomhletom právě na to, že se budeme vzdělávat od malička. Jo? No, to k tomu tady, ano, to určitě. Hej. Takže další napojení tady té konné moci je myšlenka 4 odstavec 1. Jo, takže samozřejmě je to ta všeobecná odvolatelnost během celého času práce vybraného člověka. To jsme vám už také vysvětlovali v podobě toho, že budete mít v té vesnici takovouhle plachtu, která bude mít, já nevím, tak tam budete mít třeba 4 nebo 5, jo, ale 100 jmen a vy si u těch jmén vyberete toho, koho potřebujete veřejně a proto, když to budete mít veřejně a veřejně to bude někde viset, tak ti lidé, kteří si z té 1000 vybrali toho, který dostal ten nejvíc hlasů, bude-li to třeba 450 hlasů, tak víc jak polovina si toho dotyčného volá do místa své obce. On v té obci 4 dny vysvětluje, proč jedná tak, že nazbíral ty červené bodíčky, který mu tam naskáčou od těch lidí, kteří ho volili a bude do 5 pracovních dnů odvolán, po případě i nahrazen, nebo přesvědčí, že činí dobře, že to bylo špatně, mylně chápáno od těch lidí, u kterých ztratil tu důvěru. Takže neodvolávají ho všichni ti, kteří v té vesnici žijou, ale odvolávají ho ti, kteří ho volili. Takže tak je to. Tak další. Propojení s myšlenkou 6 a mám tady poznamenanou odstavec poslední. To znamená, nejvyšší vybraný člověk je charakterově dobře schopný člověk mnoha prožitých zkušeností a rozhodnutí jeho tvořené v moudrosti a konech. Tomuto člověku se dříve říkalo charakterník. Jo, to byl charakterník, který měl ten charakter, měl ten pevný ústoj, o kterém všichni věděli, že ten charakter drží a tak dále. Takže ten charakter, ano, je to něco jiného než morálka. Jo? Charakter. Bavíme se o charakteru. Všichni by teď měli projevit ten správný charakter. Tak, další napojení, myšlenka 7, odstavec 1. To znamená, vybraný člověk do správy naší země má 100% zodpovědnost za své činy. A selhání není přípustné. Pokud nastane, je okamžitě vyřazen a propuštěn. Bez možnosti návratu do těchto funkcí. Protože když někdo jednou zradí po druhé. Tady bych jenom tak jako připomněl nebo doplnil. Tresty v naší společnosti budou zcela něco jiného, než si představujete dneska nebo znáte dneska. Jo? Tresty typu, že ten člověk zradil v určité funkci, tak trest bude, že si to jde do té vesnice odpracovat, odkud je a tak dále, že bude mít z té ostudy kabát a tak dále a že si to bude odpracovávat v té vesnici a tak dále. Jo, není to, že půjde do nějakého žaláře, jo, že bychom tady ho krmili někde v kriminále,
a tak dále a tak dále. No samozřejmě, ale tohle to všechno bude i práce nás všech, aby jsme se dohodli na tom. Samozřejmě, ale jako vězení v tom pravém slova smyslu budou rušeny, postupně budou rušeny. Tak a jelikož je to ta konná moc, to znamená, bude to mít co dočinění s těmi kony, tak další propojení je v myšlence 11, odstavec poslední, to znamená, současný právní systém a další paskvil je okamžitě zastaven do doby, dokud nebudou vypracovány právě ty prováděcí kony a nutná spolupráce všech, kteří se chtějí na tomto podílet a tvořit. Tak to přesně navazuje k 1. listopadu 1991, kdy všechny zákony, všechny vyhlášky, všechno, co tady bylo napsáno, podepsáno těmito vlastizrádnými politickými stranami a jejich jakože nezodpovědnými zástupci těch politických stran a hnutí, všechny tyto zákony, všechny tyto smlouvy budou s okamžitou platností ukončeny a budeme se, jak se říká, a budeme vycházet od toho 1. listopadu 1991, kdy vlastizrada je nepromlčitelný trestný čin. Zase nebude to o tom, že budeme nahánět někde politiky a takovéhle ty věci, ale bude to o tom, že ty politici budou mít zvostudy kabát právě v tom místě, kde žijou a tak dále. Budou navráceny do těch prostor, kde žili před rokem 91 nebo k roku 1991. Takže to jsou ty počiny, to jsou ty změny. Přesně tak a jenom tě doplním, jak si právě říkal ty tresty, přesně tak, protože my ty tresty máme tak zvláštně, že jsou nasunutý do té hlavy a já jsem nedávno, musím říct, že viděla opravdu dokument a já mám takový pocit, že to natáčel Michael Moore, on některé ty věci má dobré, ale podívejte, nemusíme se do toho nějak dávat do nějaké velké šíře, ale ukazovali věznici v tom Norsku. A tam to bylo, sice byli bokem, ano, byli bokem a tak dále ti lidé, ale nebylo to takové ty tresty jako v těch žalářích a v těch věznicích a takhle, ale spíš jim tam pomáhali to, že jako kdyby nastavit si ten normální a dobrý život, jo. Takže bude to třeba typem, že my máme vlastně, dám příklad, my budeme mít tu 4hodinovou pracovní dobu 4 dny v týdnu a oni budou mít 6hodinovou pracovní dobu 5 dní v týdnu. Jo? Asi takovýto trest v uvozovkách je bude nějakým způsobem čekat a znovu bude o tom rozhodovat ta vesnice, jo, třeba každý rok, jako jestli se osvědčil, jestli se napravil za rok nebo za 2 nebo za 3, takže bude to záviset od vás člověků, kteří budete kolem něj žít a budete vidět, že se za ty 3-4 roky polepšil, že už je takový jakože srovnaný a tak dále a tak dále. Bude-li chtít samozřejmě utíct do zahraničí, tak ať si utečou. Tohle to jsou věci, které pak už jdou mimo. Tak jdeme dál, ano. Takže výkonná a soudní moc vzejde z výběru v každých složkách správy země. To už jsme vám taky... Ano, a to je myšlenka 2, odstavec 3. Jo, tady se to napojuje právě na ten výběr člověků od sporu, to je v rámci obce a to už jsme tady, ano. Tak, to je v rámci obce a když jsme vám to, aby jsme vám to přiblížili, tak je to přesně už i tak, jak jsme vám to říkali, jako v těch jako v těch obrazech, protože máte tady soudcovství, máte tady, jakoby, když to řeknu teďko, tu soudní správu a tak dále, tak ty soudci budou ze svých středů vybírat ty dobré. Jo? Stejně tak policie České republiky ze svých služeben budou vybírat ty nejlepší, oni sami mezi sebou. Nebude to ze zhora dosazovaný, ale půjde to od toho spodu. Stejně tak jako na té vesnici. Bude to veřejný, takže každý, kdo vstoupí do policejní stanice, bude vědět, protože to tam bude veřejně
bude vědět, kdo je tam ten vedoucí a tak dále. Nebudete se ptát někde na vrátnici, prosím vás, kdo tady je vedoucí, kde je tady náčelník a tak dále. Bude to veřejně, každý o tom bude moc vědět, každý si to bude moct dohledat a tak dále. Takže tyhle ty věci budou zase zcela jinak, než jsou dneska známí tyto věci všem teď. Je to nebe, jo, je to nebe a dudy. Jo. Tak jdeme dál. Striktní dodržování konů. Tam se tady u toho trošku zdržíme, tam je toho napojení trošku víc. Takže striktní dodržování konů je napojené i na myšlenku 4 odstavec 3. To znamená, vybraný člověk v národní správě je za všech okolností ten, kdo pracuje pro blaho člověků a naše národy a nikoliv pro svůj zisk nebo prospěch. Pokud se tomuto pravidlu zpronevěří, je nahrazen někým jiným. Přesně tak, takže tady je dáno to, že tady se to opravdu bude pracovat pro blaho člověku. Protože i ten člověk, který bude v tom nejvyšším, když bych to řekl těch nejvyšších, v té nejvyšší správě, když bych to tak řekl, tak on má pod sebou 3 stupně, který ho budou hlídat, jo? Jako, protože každý od vesnice k prvnímu stolu, k druhému stolu, ke třetímu stolu, všechny ty stoly, kterými si ten dotyčný člověk projde, každý ten stůl ho hlídá o to patro výš a tak dále, včetně té vesnice. Takže a tam je ještě jedna věc, když dojde, jak jsem řekl, třeba, že má těch 300 hlasů z 1000, ale v té vesnici se najde 600 lidí, který vlastně potvrdí, že ten dotyčnej je vlastně jakože špatnej, tak pak se bude zodpovídat i těm 600, jo, třeba. Takže to jsou jako, je tam těch ochran daleko více, jo. Takže je to jenom o tom se nad tím zamyslet. A stejně se to zpracuje. A dá se to tvořit, protože to tady napsaný není, jo. To tady nenajdete, to vám říkám tak, jak to vlastně je i mezi těmi řádky, protože každý ten bod, každá ta myšlenka se dá rozvíjet a my už víme, jestli se rozvíjí směrem k lepšímu nebo směrem k horšímu. Jo? Stejně tak jsme to měli s referendem, kdy kvórum, který je vyšší jak 100 000, a tak dále, je projev nechceme referenda. Jo? Kvórum, který je nižší než, 50 000, tak je tam zase projev, my chceme ty referenda zdehonestovat, protože budeme vymýšlet každý týden nějaký to referendum a to ty lidi přestane bavit a tak dále. Takže jedno je zesměšnění a jedno je nedostupný. A oni stejně do dneška takže to tak neudělali, že? Samozřejmě. Tak, přesně tak. Takže potom je to napojení na myšlenku 5, odstavec 4. Takže tvoříme místo reklam přehledné zpravodajství, které si kdokoliv může vyhledat a které nesmí mít formu současné reklamy, ale bloků, které jsou komukoliv k dispozici a které, pokud o ně neprojevím zájem, se nesmí zobrazovat. Je snad jas, že do reklam patří i všechny billboardy a jiné vyvěsné tabule či poutávky. Ano, dali jsme to tam hlavně proto, protože víme, jakou moc a jakou sílu mají média, takže tohleto všechno ovlivňuje, jako ta manipulace skončí. Že jo? Samozřejmě, když si dáte před restauraci a dáte tam jídelní lístek, že dneska máte svíčkovou a vepřok, knedlo, zélo a tak dále, tak to není forma reklamy, jo? To je vlastně jako, že no tak tady tohleto samozřejmě se svíčkovou to není černá magie. Tak, jo, takže to jsou přesně tak, jo, takže tyhle ty banery, billboardy, kde to vidíte, reklamy, které tady na vás vyštěknou z televize a vy to ani nechcete a tak dále. Já jsem nechápal, my jsme byli, když mi bylo asi 11 let, tak jsme byli u tatínkového bratra a on bydlel v Aši, jo, a v té Aši se chytali ty německý televize, že jo, a tak dále. No a byl tam Winnetou a já jsem se divil, že tomu Winnetou tak v 10, v 11 letech plus, možná jsem byl mladší, tak jsem si říkal, já mu vůbec nerozumím. Strejdo, já tomu Winnetou, tady když Winnetou je náš, tak já mu rozumím, ale tomuhle on to byl ten samej, jako, že jo, než mi to jako docvaklo. No a
ta příhoda vlastně směřovala k tomu, že strejda vlastně vzal ten ovladač, protože tam bylo nasekaných po 10 minutách reklamy a strejda vzal ten ovladač a takhle s ním švihnul a říkal, to je hrozný, zase další reklama a odešel, jako jo. Takže, no tak samozřejmě, jo, předtím, když jsme byli ještě my malí, tak to až nebylo až tak, ale teď už je to úplně, takže... Ale jako dobrou reklamu teďko bylo pozor, zákruta. A ta naše reklama s tím vajíčkem, jo, Patriku, dobrý to bylo. Jsem taky. Dobře, takže pokračujeme dál. Tady máme, teď jsem skončila, nevím, u té 5. Jo, pak je to myšlenka 6, odstavec 3. To znamená, je nutnost řešení věcí z hlediska té moudrosti a se získanými životními zkušenostmi. Ano, přesně tak, to je ten návrat k těm našim vlastně, jako bych řekla, i předků, ale i k těm maminkám, tatínkům, babičkám a dědečkům. A zase není tam mezi řádky, jo, mezi řádky není napsáno, že když bych se teďko držel slavianství, tak koní muži byli od věku 50 let, kdy měli otce, byli otcem a měli děti. Hej, takže takový vlastně dědeček už, který měl ten věk, který mu bylo více než těch 50 let. To se bavíme právě o tom čelo věku, hej. A nad ním jsou ty čela věci, které už dokážou se napojit na ty ostatní čela a být s nima v souladu na základě těch prožitých věcí. Takže samozřejmě k tomu vyššímu postu nebo k tomu vyššímu stolu už budou bránit čela věci, jo, a do toho vstupu by měly vstupovat právě ty čelo věci. Ne, že tam přijde 30letý, když to řeknu, jako je to dneska, jo, Ivan Bartoš třeba, jo, který tam přijde s dredama a bude tam dělat nějaký jako poslance a takovýhle ty věci. Jo, to znamená, že to bude pro ty chlapy, který mají právě ten věk toho 50 a výše. A ženy? Já bych řekl, že to není žádná diskriminace, ale ženy určitě budou mít daleko plodnější práci, než vysedávat někde, když bych to řekl, jako u kulatých stolů a tak dále. Jo, mám za to, že ženy byly tou tvůrkyní v té rodině a tak dále. Takže jako nemyslím že potřebujeme paní tu Němcovou a takovýhle ty, jako když bych to řekl slušně, babochlapy, který v té politice budou jenom proto, aby se naplnili nějaké kvóry. Já mám za to, že každá žena bude radši dělat něco jiného. Jo, takhle to myslím, jako v tomhletom duchu. Určitě ty ženy najdou daleko širší uplatnění, než chodit do politiky a starat se, jestli tady přes náves bude, já nevím, cesta, nebo jestli se tam bude. Já mám za to, že ženy můžou v té rodině učinit daleko víc věcí, včetně toho, že tomu manželovi řekne, hele, ty máš zítra to zasedání, tak ať se tam probere to, co my tady s holkama potřebujeme, protože my jsme si tady s holkama řekli, že je potřeba, aby tady v té naší vesnici bylo i toto. Takže jo, není to, že bychom ty ženy odstavovali, ale ty ženy to řeknou těm mužům, protože v té politice, jako v té zprávě. Tak já si myslím, že ale tam uplatněním najdeme, když my máme v Triglavu. Taky. Ale jo, tak jako já samozřejmě, jako já to beru v tom, že jsme teď v té krizi a chlapi nejsou chlapi, tak jste je nahradili, ale není to vaše práce jako v tomhletom duchu, jestli si snad rozumíme. Každá žena by radši tvořila něco jiného, jo? Je to ta krize, která tady je a ty chlapi se probudí, já bych řekl, taky velice rychle se probudí ty chlapy, aby se to konečně
chovalo tak, jak se to chovat má, nebo aby to rostlo jasně, tak, jak jasně, to tak to nemusíme dále rozebírat, takže vy prostě půjdete a my vás budeme vždycky podporovat. Samozřejmě takhle to je. Takže myšlenka 7, odstavec 1. Vybraný člověk do správy naší země má 100% odpovědnost za své činy. Ale to už jsme četli tady, jestli jsem to tady nepřeskočila, dobře. Takže odstavec 1, ale samozřejmě tak to můžeme... Tady máme... moment, 10. Takže 10, momentík, 10, takže je to napojení na ještě na myšlenku 10, odstavec 2. To znamená zveřejnění klamné či dokonce nepravdivé zprávy, tak jak se dnes běžně děje, bude vyloženě trestním činem, který povede k okamžité reakci ze strany konného výboru. Opět, jestliže tam je, že to bude tím trestným činem, jo, zase není to o tom, že se ten dotyčný bude zavírat, jo, jakože do nějakého kriminálu a tak dále. Bude z toho místa, jak se říká, odstaven, půjde a bude žít v té své vesnici právě s tím kabátem z ostudy, kabát bude mít a bude pracovat pro tu vesnici o ty 2 hodiny více. Tady se pořád ještě bavíme o tom striktním dodržování konů. Takže ještě je tam propojení na myšlenku 15 a to jsou poslední 3 odstavce. To znamená, je upřednostněno pěstování našich plodin a našich výrobků. Samozřejmě. Tam bych navázal i na ty naše největší, když to řeknu, na ty naše největší konopné plantáže, jo, výroba z konopí, všeho možného. Takže jsme byli vlastně ty lana, jsme byli top na světě ve výrobě konopných výrobků, lněných výrobků a tak dále, protože jednak hektar konopí dá za asi 20 hektarů nebo za 10 hektarů lesa, jo, asi tak, toho vzduchu, to znamená kysličníku. Samozřejmě oni všechno, co je dobré, tak zrušili, že jo, pochopitelně. Tak dále, je obnoven koloběh venkova a vesnice se rozšiřují a zdokonalují. Obnova přírody a kvality životních podmínek. Samozřejmě, že že naším cílem je, aby ty města byly opuštěný, aby v těch městech, kde tady je ta anonymita, když bych to řekl, ten politický hnus a tomu parazitu se tam dobře žije, takže opustit tyhle ty města a jít na ty vesnice, které budou připravený právě na to, že se tam budou dít ty pozemkové reformy, že ty mladí budou dostávat. Není potřeba, abyste běhali někam na Sibiř, abyste měli nějaký pozemek, ale postaráme se o to, že každý, kdo bude mít zájem, dostane těch, když to řeknu rodina, plus když jsou 3, tak já nevím, 700 metrů na hlavu, takže 2000 metrů je dost velký pozemek pro 3-4 člennou rodinu, takže tyhle ty věci samozřejmě, jo, dostupnost pozemku, který bude dán, poslouchejte dobře, bude vám dán, nebo respektive dá se říct jakože přidělen, když bych to tak řekl, jo, nebude to jakože na příděl, ale bude vám dán pozemek a budou vám dány prostředky na to, abyste si mohli začít stavět ty domečky a tak dále, jak se říká, zakládat si ty rodiny, protože to je ten základ. Tak, přesně tak. Protože jenom podotknu, že oni do těch měst, to byl vlastně i ten celý původní plán, jo, to jsou vlastně ty paneláky, to jsou ty města, kde nás takhle shromaždili, aby nás měli právě v té síti a my je takhle pěkně díravíme ty sítě a odcházíme právě do toho skutečného života. Tak pak je to zrušení 5G sítě a dalších bezdrátových technologií, vedení kabelové technologie. Samozřejmě to je lepší, že jo, určitě volná energie a vývoj jiným dobrým směrem, žádná škodlivost pro člověka. Tady máme dosti, bych řekla, dosti odborníků a dosti i mladých člověků, kteří by se do toho rádi vrhli. Takže stavějte, nebořte jenom stavějte, tohle všechno musí jít pryč a nahradí se to samozřejmě úplně něčím jiným.
dobře víme a jsou tady ty poznatky i právě o tom, že jakákoliv elektrifikace přinesla vlastně úmrtí a tak dále. Jo? Všichni víte, že tady bylo 120 voltů, přešlo se na 220 a okamžitě se to projevilo na lidském zdraví a tak dále. Takže to jsou ty skutečnosti, které nám byly už tenkrát jako nebyly známý, dneska to je známý, takže samozřejmě všechny tyhle ty věci půjdou, jak se říká, k šípku. Přesně tak, protože je tady technologie, která funguje i tak, že není škodlivá. Ano, takže tím, že tady dávají jenom tyhle ty škodlivosti, takže my opravdu musíme udělat tyhle ty kroky jak bych řekla, velké a nekompromisní právě pro ty naše potomky. Takže to máme, tu myšlenku 15 a pak je tady ještě myšlenka 16 a to je odstavec 2, 3, 6. To znamená 16 dvojka. Přístup k výuce a žákům jako k člověku a je zvedání vědomí a schopností. Tady se budeme bavit o tom, že to, že si dneska může někdo z těch jakože majetných dovolit mít indigovy děti a tak dále, tak všechny děti se rodí v tom vědomí, který prožili a přicházejí sem právě už s tím vědomím, takže nezablokovávat ty děti, ale rozvíjet. Hlavně zdravotně nezablokovávat. Tak a rozvíjet a učit se s těmi dětmi. I my se s nimi vlastně, dá se říct, budeme učit, protože to v uvozovkách to jejich žvatlání, jakože není jen takové žvatlání, ale je to přenos něčeho, čemu ještě nerozumíme. Jo? Takže aby jsme porozuměli i těm dětem. Takže to bude právě ta výuka tatínek, maminka, dítě, po případě v jedné lavici se dá říct. A samozřejmě už se to bude brát úplně jinak, protože na to budete mít čas a peníze potřebovat nebudete. Takže... A i v tomto prostoru se vlastně už bude ukazovat ty základní kony. Jo? To znamená, od malička to děťátko, ten človíček se bude učit ty kony, jo? Jako, aby věděl od malička, že jako i to naše písmo, slušnost, přesně tak. A tím se vrátí i ta obrazuschopnost. Přesně tak, pomoc ve stáří, slabší jako silnější pomůže slabšímu, silnější ochrání slabšího, že to bude takový to nepsaný pravidlo, jo? To bude vlastně ten kon, protože ten nebude psaný. Jo? Když uvidí někdo 2metrovýho, jak buší do 1,50 m, tak tam zkrátka přijde a bude se to řešit tímhletím způsobem. A ne, že nám to bude všem jedno že jo? Přesně tak. Nebude. Tak, to bychom měli mít všichni v sobě. To, co se děje teď na těch školách a tak dále, to nebude takovýhle chování vůbec. Ale ty jsi mi řekl dneska, jsem si to zapamatovala, právě dobré slovo. To, co udělali, tak jako neřekla bych dobré slovo, ale dobře si to pojmenoval. To znamená, to, co oni tady se s námi snažili udělat, tak je to ta otupělost. Ano, udělali, ale to jsou i videa, kde vlastně se kluk jakože 1,90 m hádá s ženskou, tahají takhle, jo, a chodí okolo lidi a nic, a jeden se zastane, jde do toho člověka a vodí na něj, skrytá kamera, jo. No. Takže to je taková ta otupělost, kdy si člověk řekne, no jo, to je zase nějaká skrytá kamera a jdou dál a nebaví se, jo. Já bych tě doplnila, právě tohleto je, já si myslím, že kdyby se ten celý internet vypnul, by se vůbec nic nestalo a kromě toho, tady jsou i ty myšlenky, když se bavíme 5G a tak dále, tak tam by to mělo být taky, tyhle ty věci internetové, jenom vzdělávací a tak dále, mělo by to být jako otevřené. Jo, ne, že si tam jdete, to je vlastně další biznis, který bude zlikvidovaný, protože kam si chcete přihlásit, něco si chcete udělat, nebo vám chce někdo poradit a první je tam zaplať. Takže mělo by to být, samozřejmě oni tomu říkají open source, bude to otevřený zdroj. Jo, takhle by to mělo fungovat. A další věc, která na to navazuje, je právě ta výuka praktických učení, které v životě opravdu užijeme. Tak, to je, aby ty mladí kluci dokázali, třeba dám příklad, naštípat dříví,
opravit kolo, opravit motorku nebo auto, nebo něco, aby ty věci tady jsme uměli, aby to byla ta zručnost. Což bylo, my jsme to ve školách měli, že jo, byly dílny, takže na dílnách jsme dělali, tenkrát se dělali takový ty kohouti, takhle z toho se vystřihávali kohouti, bylo to takovýhle, vyselo to pomalu v každé rodině, jo, že to byl takovýhle rámeček a v tom byl kohout takhle s těma pérama, jo, připájený, na černo namalovaný a bylo to pomalu v každý domácnosti, jo, vy, co si to určitě pamatujete, to byly ty výrobky nás, dětí, který doma takhle visely, protože jsme to na těch dílnách vytvořili, nabarvili a tak dále. Takže tohle ty věci, ty dílny a tyhle ty všechny věci ta vzručnost a to, co vám v tom životě pomůže. Neříkám, že to budou, já nevím, ty školy přežití, ty blbosti, jako zase bych to tak jakoby nazval, ale, určitě, no. Ale jakože to budou budeme i v těch školách. To, co budeme opravdu potřebovat pro život. Prostě, máme příklad jako i v té Číně, jak jsme se dneska bavili, že tam ty děti jsou schopní vytřít podlahu ve škole, ve třídě, uklidit tu třídu, jo, a tak dále. Uvařit, ušít. A jsou to prváčci, druháčci, že jsou k tomuhle tomu vedený. Dokonce v mateřských školách. No, tak říkám, že jsou k tomu vedený, že to není jenom o tom, jak jim tadyhle běž si do kouta, jak se říká, zaonanovat chlapečku a tamhle s holčičkou, jo, a tak dále, tak jak to teďko do nich chtějí nacpat, takže bude to úplně... No, je to úplně absurdní. Proto jsou tady nutné tyhle změny, takže ano, klidně nám tady do toho pište, jestli s něčím souhlasíte nebo nesouhlasíte, protože... Já si myslím, že tam budou s tím souhlasit všichni. Takže současná praktika od dob Marie Terezie končí, ano, protože odstraňujeme, jak jsme už říkali, celý ten římský systém, tak se odstraní i samozřejmě tohle. Pochopitelně, že víme, že školství od Marie Terezie je zavedeno a je založeno na těch jezuitských školách komenského typu, takže to tady končí, jo, tyhle ty věci. Tak a taky další obnovení schopnosti člověku, povědomí, silné mysli a tvořící schopnosti. Tak, tam je to i na tom, že naše mysl je tady právě vytvořená k té tvorbě, že naše mysl, naše představy se zhmotňují, takže i ta otázka toho vnitřního vzestupu našeho vědomí, které tvoří ten prostor kolem nás, takže bude to i na tomto. Nemá to nic společného s ezoterikou, jo? Není to 3D, 4D, 5D, 6D, jak vám říkají ezoterici, ale je to na tom vnitřním rozvoji toho vědomí, právě když se napojíme na tu svargu, to znamená ty prožité skutečnosti našich předků, uložené v té svarze. A to s tím já jsem musel říkat, já to musím ještě poopravit, já jsem říkal torzní pole, protože jsem to chtěl přiblížit trošku, jako že to jsou ty torzní pole a tak dále, ale je to právě napojení na tu svargu, na ty vědomé prožitky. To je takové to nejčistší. Zdravím Erika, hej, sláva rodu. Eriku. Sláva rodu. Tak a je to napojení potom další na myšlenku 17, odstavec 3, a to je právě to, o čem se teď bavíme, je to školství, takže ty rodová centra, takže to bude samozřejmě taky bezplatný, ano, a tak dále, takže ty rodová centra. To je vlastně v tom souhrnu, to je to, co jste teď řekl, že se budeme vlastně takhle od těch malinkých človíčků učit, protože máme protože teď jsme ve velkém úpadku a tam se budeme vlastně tak nějak jako seznamovat. Vy ženy, když máte ten stav, jak se říká, když jste v tom jiném stavu, hej, on je to tak krásně řečeno, žena v jiném stavu, hej, tak tvoje dcerka neměla mobil, aby ti zavolala, že máš žízeň a že potřebuje se napít, hej, nebo že má chuť na okurky a tak dále a že chce kyselý. To jste měli ty pocity, to už byla tam právě fungovala ta telepatie, ty věci, které jste vy, ženy, dokázali nacítit.
Já bych řekla, že tady právě v těch rodových centrech a vůbec, protože my jsme to dali i do těch výborů, to znamená Triglav, Rada Děržavy, konné výbory a pak jsou ty podvýbory a tam ty výbory jsou, ty rodová centra, ale tam by se třeba v tom vedení ta žena uplatnila. Si myslím, že takhle. Samozřejmě. Ale já jsem to takhle právě myslela. Samozřejmě jako ženy dokážou vyučovat nás všechny. Jenom abychom to uvedli na pravou míru, takže tahle ta, jak říkáme, vysoká ta radost o to Československo, tak to jste samozřejmě vy, ale tyhle ty výbory a tak dále, které se nám to tak samozřejmě tam ženy dokážou udělat spoustu nádherného. Tak ale když nám ženy vychovají ty dcerky a syny, jo, tak my se k ním vlastně, tam to tak je, tam to je přesně. Tak, jenom aby jsme to dali na tu pravou míru, na ten prav. Tak přesně tak, ano, takže tohle to všechno je to striktní dodržování konu, je toho tam daleko víc, jenom jsme se vám snažili přiblížit, takže tady tohleto souvisí, jo, se vším opravdu, všechno se vším souvisí. Tak, my se vrátíme teda na to další, to bylo to striktní dodržování konu. A teď, konná, výkonná a soudní moc je správa, která podléhá trestní odpovědnosti. Soudní správa je provedena pouze 2 stupni. To znamená základní, kde proběhne soud, vyšší, ke kterému se lze odvolat. Stane-li se to, pak ten, kdo toto odvolání vyvolá, bude v případě neoprávněnosti potrestán. Odsouzený vždy zvýšením trestu a soudci nepodmíněným vězením. Pokus o odsouzení nevinného. Opět, jo, jako to jsme tady vlastně ještě přenechali z té doby, to jsme tady nám ještě asi z té doby přenecháno, ale v tom pravém slova smyslu, jo, ty věci nebudou tím vězením, tak jak jsme vám říkali, jo, jako... No a ještě bych řekla takhle, protože když se třeba někteří nad tím zamyslí, tak některým třeba se bude zdát ten 2stupňový, jakože takový jako krutý a tak dále, takže jestli bys k tomu nemohl něco, já si myslím, že to je spíš v té jednoduchosti a z té zkrácenosti, že jo, v tomhletom je to, jo. Nebo... Dneska máte soudnictví postavený na tom, že dostanete právníka, a ten právník vám řekne, že máte právo se bránit všemi způsoby i lží. Jste-li obviněn, jo, tak se máte možnost bránit všemi způsoby a lží. A on vám vlastně už tím říká, že vy můžete lhát, můžete u toho soudu podvádět, protože si jako chcete zachránit ten život na té svobodě a tak dále. Už toto je ten špatný přístup. Jo? Už tohle je špatný přístup. Jakmile vám právník dává poučení a svým způsobem vám toto poučení dává i soudce, že vy jako obžalovaný máte možnost se bránit všemi způsoby. Všemi způsoby to je i lež. Takže bude-li toto u toho, když to řeknu, u toho jakože obžalovaného nebo u toho, který něco udělá a bude-li se obhajovat a lhát a tak dále, pak ten trest dostane, bude-li se znovu chtít odvolat, pak ho čeká ten trest vyšší a tak dále. Takže tam ale znovu se bavíme o tom, že i ty soudci budou zcela něco jiného, než máme a znáte dneska. A hlavně v té přechodné době. Bavíme se o to, protože každá ta myšlenka má posun v určité době. Vejde se. Tohle to bylo 17 myšlenek v té době, to je 10 let. Tady už je to něco jiného. A jistě přijde za 10 let další posun. To je vývoj. Přesně tak, jo. Před 3 lety jsme psali Istinu Nivoliče a lidi se nám smáli, jo. Poté, už dneska po 3 letech máme Dohodu člověku a lidi ani nepostřehli, jaký je mezi tím rozdíl, protože to nečtou, protože to nehledají, protože radši poslouchají videa nějakých youtuberů, jo. Takže to jsou ty věci. Tady je 17 myšlenek, který je základ a my vám říkáme, tady je nebe a dudy. A za 10 let budeme mít posunutý ty
to nebe o kus výše, protože to vědomí s náma roste. Jo? To jsou ty doložitelné věci. Samozřejmě, že tohleto přidáme do knihy, tohleto přidáme do knihy, že si to v té naší knize, když se to řekne těch pramenů živoucích pamětí, že si to tam budete moct časem dohledat, že to tam bylo a že ten posun šel nahoru. Stejně tak to můžete už prohlížet i dneska. Tak a tam je napojení na myšlenku 2, odstavec 2. To znamená přesně tak, jak jste to teď popsal, že to bude jiný. To znamená právě proto, že rušíme všechny římské vládní formy a nastavujeme řízení naší země. Berte to od nás, pořád vám to říkáme, zopakujeme vám to. Tady v tomhletom to není nic fixního. My jenom to říkáme právě proto, že se toho nikdo neujal, ale je to práce nás všech. Takže bychom měli všichni přiložit tu ruku k dílu, nebo aspoň, dejme tomu, ti člověkové a odborníci, tady by v tomhletom národním pohybu měli být a právě stavět tuhletu zdravou, novou a jinou společnost. Takže proto je toto nastavení řízení naší země. A neřekneme ani řízení, víte co, to už je taky další posun, takže nastavení té správy. Jo, nastavení té správy. Když tam ještě najdete nějaké to slovo, tak je to zase, že jsme to psali nějakou dobu, ale aspoň vidíte, jak se to urychluje a jak ten vývoj je to čím dál rychlejší. Přesně tak, je to čím dál rychlejší. Takže nastavení správy naší země. A je to tady i napojené na myšlenku 6, odstavec 2. A to je samozřejmě ano, protože říkáme tu odbornost, takže nejenom ta odbornost, což je velmi důležitá, tak je právě i ten pevný charakter a cit pro tu práci v té národní správě. Jo, takže samozřejmě, odborníci jistě, ale nejenom takový ti, jo, abych tak řekla, jak se vám robot, dneska, odborník, tak, ale i ten cit pro tu práci. Tak jak se vám dneska představují odborníci a vy v finále zjistíte, že všichni ty odborníci, kteří jsou vám představovaní, byli těmi privatizéry a pomáhali těm největším privatizérům zprivatizovat, to znamená převzít, rozkrást, sebrat národní majetek Československa. Takže takovéto odborníky, to je trošku o něčem jiném. No ale samozřejmě každý může říci... Spletl jsem se a chci to napravit. Na to jsme připravení, přesně tak. Na tuhletu větu jsme připravení, protože my už jsme si ji sami řekli. Hodně věcí jsme v tom životě, jak se říká, pohnojili a víme, že bychom to dělali jinak, ale kdybychom to dělali jinak, nebyli bychom tady a kdyby nás nerozdělili, kdyby nevyhlásili zánik Československa, nikdy bychom nepochopili my prostí, že máme k sobě blízko a že je nám smutno bez toho Slovenska v tom Československu a tak dále. Takže nikdy bychom tomu nevěřili, kdyby jsme neprožili těch 30 let, potřebovali jsme je prožít, protože mnichovská zrada byla o nás, bez nás, ale to, co tady udělali zástupci politických stran od 1. listopadu 1991 do 31. prosince roku 1992 a následně to je okupace, to znamená okupace našeho území a rozkradení národního majetku Československa. Tak a okupace, která pořád pokračuje. Tak. A já bych řekla i okupace s tím spojená ta kolonizace. Tak další, co je s tím propojený, je i ta 7 s posledním odstavcem, to znamená korupce z hlediska práce ve správě je jedno z nejzávažnějších provinění, kterému nebude ustupováno, to znamená ta trestní zodpovědnost. Ano. To znovu, jo, to jsou ty věci, jo, to jsou ty věci. Dneska ty politici v té bitcoinové aféře nemají ani tu soudnost, aby se sebrali a odešli z té politiky.
Ne, oni tam budou sedět, dokud je jakoby lidi nechtějí vyhodit z těch oken. Někdy nám to připadá, že oni chtějí, aby se tady stala nějaká takováhle, jakože v uvozovkách ta defenestrace, aby mohli tady udělat tyhle ty věci. Takže znovu žádné násilí, my jdeme cestou, která je v tom smíru, proto my jdeme v tom smíru. Takže ve smíru jdeme. Tak a teď je jedna část, která je dosti důležitá a to navazuje samozřejmě na, tady jsem si to napsala, 1, poslední 2 odstavce a 11. Takže do doby, než si všichni uvědomíme, že soudce nepotřebujeme, do doby, kdy se všichni dokážeme dohodnout, do doby, kdy odstraníme všechny intriky dnešních zvyků a korupce, a do doby, kdy, bych řekla, nezavládne, ale nastane klid, rovnost, vědomí a ljubost. Tohle je velmi důležité, protože tady tato část je napojená, teda spojená s myšlenkou 1 a poslední 2 odstavce, to znamená svoboda myšlení a vyjádření se. A to je to, ten jen nesouhlas nestačí. Takže je pak potřeba dání právě toho lepšího řešení. A přesně tohleto jsme dneska řešili s jedním naším dlouholetým jakože sledovatelem Michalem, nebudu říkat jméno, protože už to je zbytečný, ale jestliže nám někdo řekne, že očekává od něčeho něco víc, a nepřidá tu ruku k dílu a neřekne, co víc si tam představuje. No, pak je to bezpředmětné. Co víc bych chtěl v dohodě člověku, jako ten základní prováděcí kon, na kterém jsme se domluvili, dohodli člověci, my přeživší potomci národu Československa, tak jenom takovýhle to blábolení, že já bych od toho chtěl víc, co víc. Co víc by se mělo dopsat do toho prováděcího konu dohoda člověku. Jo? No já bych to řekla jednoduše, takže mluvit můžeme od rána do večera, ale teď je potřeba, protože je to velmi důležitá situace, ve které jsme teď, stojíme na velké křižovatce, je potřeba konat. Tak a další je to vždy jednat ve smíru, ano, přesně tak, vždy jednat ve smíru. A pak je to i propojené s myšlenkou 11, odstavec 1, a to je právě ta dohoda člověka. Vidíte to, jak to takhle je úplně ten, jak to navazuje, drc, jo? Protože to je přesně ono. Na dohodě člověku, to je ten základ. Pak tady máme ty 3 ustanovující kony. Každý ten ustanovující kon z těch 3 má podbody, to znamená, jsou tam 3 další jakoby podbody, takže vlastně jsou to 3 ustanovující kony, tři prováděcí kony a vlastně jich je jakože 9. Jo? Takže jasně, to jsou ty základy. Znovu můžeme připomenout, že samozřejmě v tom jazyce, které je zaklínací, tak vám to řekneme, mají tady, dejme tomu, zakládající listinu, mají tady preambuly a mají tady ústavu. A my vám předkládáme na to, abychom se nad tím zamysleli, tak vám předkládáme ne zakládající listinu, ale dohodu člověků. Hej. Ne preambuly, ale předmluvu. Tak. A ne ústavu, ale prováděcí kony. Takže tady tohleto všechno je nějakým způsobem propojené, ale my nejenom, že budujeme ten obsah a vůbec to žití, ten život a i ty pravidla, ale budujeme i to, že musíme odstranit i to pojmenování, aby jsme se nezaklínali. Takže tady v tomhletom, ještě bych řekla, tady jako mám jenom pár řádků k tomu, protože je potřeba, je to velmi důležitý odstavec do té doby, než se všichni jako samozřejmě uvědomíme a dohodneme se, protože spory vznikají právě z toho nevědomí. A nevědomí toho, že člověk je zde pro dobrý život a společenství má být nápomocno. Protože dnešní nastavený systém je o chamtivosti,
rozdělování, vytváření rozdílu mezi člověky, o biznisu a o penězích. A v dobrém společenství dobré společenství nezná žádné člověky bezdomova a tak dále. Takže tvorba podílových výsledků vše změní. Nastavení ekonomiky, jo, to znamená ekonomika či tvorby podílových výsledků, proto jsme to napojili i do toho dnešního vysílání. Dále je zapotřebí donést do rodin klid, protože spory v rodinách jsou nesmyslné. A ten důvod je ta nevědomost nebo samozřejmě nedostatek třeba peněz nebo nedostatek práce a tak dále. V rodech a rodinách nastane klid a navrátí se dohodnout se, tam vše začíná. Tam vše začíná. A pokud tady bude dostatek, samozřejmě, tak tady tohleto se dít nebude. Tento systém je nastaven na kolaps rodů, rodin a národů. A to zastavíme. Ale určitě ne v chaosu, nebo že si začneme dělat všichni, co chceme, protože víme, kam směřují a že právě tento chaos chtějí. To, co je odzbrojí, je ta neorganizovaná organizovanost, přesně tak, to je velmi důležité. Naše dohoda, odhodlání, zodpovědnost a vzájemné chápání, spojení se. Protože jsme bratři a sestry slovansko-árijského rodu a v prvopočátku jsme byli spojeni v tom jednom duchu do doby, kdy docházelo a stále dochází k tomu rozdělování. A tohle skončí. Už ne více, protože vědomí stoupá, ten vědomý záblesk světla je tady. A už za to můžeme být rádi. Takže do doby, kdy nastane klid, rovnost, vědomí a ljubost. Kdy každé národy na celém světě spolupracují mezi sebou v míru a každá země je ta nejlepší země pro své člověky. Když v každé rodině je klid, pak i národy vzkvétají. Když v každém národě je mír a klid, tak je to stejné i na celé naší zemi. A to je vlastně náš cíl. Cíl je země. Nejenom naše země, ale země jako taková. Takže když si uděláme pořádek my tady, nebo si udělají pořádek v Africe, to všechno ovlivní tady ten život na té naší zemi. Takže tady v tomhletom bych řekla, že nějak, jestli chceš ještě k těm 17 myšlenkám, jestli tam máš nějaký doplněk. Ne, jak teď si řekla, že naším cílem je ta země, tak úplně, protože to je cíl země jesm, jo? To znamená ve staroslověnštině. Takže cíl země dotknutí, jesm. Jo. Když dotknutí se celku je to Edo. Vlastně, že jo? Ano, přesně tak. Jo, takže i tady se dá posléze pracovat. S těmi slůvky, obrazy a tak dále. Jo, když se propojíme všichni, samozřejmě všichni člověkové, aspoň říkám nějaká ta skupina a i odborníci právě teď, kdyby je to pravé místo pro vás, tak je to právě v národním pohybu, mimo ně a tvořit, protože bořit umí každý. Jo, my tady ukazujeme na ty špatnosti, ale zároveň i boříme. Víme, že jsou tady... Máme před sebou i samozřejmě velké věci. Že? Víme, že jsou tady lidé, kteří privatizovali v dobré víře. Víme o tom, že jsou tady lidé, kteří byli zdatní v tom privatizování a tak dále. A víme, že i oni už dneska vědí, že to byla chyba. Hej? Tak, a je dobré si to říct a pokračovat dál. Tak. A tvořit. Tak.
Tak a to znamená, že my jsme se dostali tak trošku k té ekonomice, protože tohle zajímá, myslím, že docela všechny, ale proč vám to chceme říct? Protože v minulém vysílání jsme taky říkali, že ten právní systém, že my chceme změnit ten právní systém, to uvědomění a to vědomí toho, že to jde úplně jinak. Proto vám to říkám. To stejné jako tenhle ten právní systém, tenhle ten paskvil, který vymysleli, aspoň se to do toho teda paskvilu dostalo, protože zneužili i to naše prav, tak tam je potřeba změna i té ekonomiky. Protože ano, víme, že tak, jak se, dejme tomu, může rozčilovat akademická půda, může se rozčilovat i tady tihleti velký ekonomové. Víte co, rozčilujte si, jak chcete, my tvoříme. Jo? Jestli chcete tvořit, tak se k nám přidejte. Protože ta ekonomika jako taková je nastavená taky trošku jinak. Už to vypadá, že tady jsem si našla nějaké názvy. Ano, Majko Dobroti, chceme říct, že taky ten nějaký trošičku přiblížení je ve spolupráci s Majkou s Rodou. Je to i, že Majka se chystá k dalšímu vysílání, takže budeme se těšit na další souhrn, který je taky nutný. Ale my jsme chtěli aspoň tak na chvilku, protože tohleto se bude rozvíjet daleko ve větší míře a šíři. Jenom v tomhletom vysílání chceme vám ukázat, možná i v dalších, nevíme, že ta ekonomika je taky proradná. Je to pravda, ekonomika je proradná a ty znám to teď stvrdil. Takže už se to podobá více chremastice. Jo? Chceme říci, že tady to je, ta chremastika je studium bohatství nebo konkrétní teorie bohatství měřeného v penězích. Měla v západní kultuře v průběhu dějin různou míru přijatelnosti. Takže tady vám chci přečíst, což vám bude velmi blízké, no blízké v tom duchu, že si uvědomíte, že ta politika opravdu taková je, protože tohle je vlastně honění za penězma a za tím nekonečným růstem. To znamená teorie chremastiky v marketingu. Z pohledu marketingových systémů se chremastika vztahuje k procesu manipulativního ovlivňování struktury, funkcí a výsledků marketingových systémů, který je udržován aktéry právě tohohle systému. Proto už slovo marketing nepoužíváme a nechceme, aby to vůbec někde bylo. Ale tady oni totiž disponují tou potřebnou mocí, znalostmi a dovednostmi, které je na těch samozřejmě jezuitských univerzitách takhle nacvičili. K studiu chremastiky v marketingových systémech mohou výzkumníci použít následující metodologii makromarketingového výzkumu navrženou tady nějakým panem Kadyrovem. Dobrá, takže tady je, dejme tomu, vytvořená nějakých pár kroků. Vytvořit marketingový systém pro analýzu, zhromáždit bohatá data, to je samozřejmě to, co oni teď pořád dělají, o marketingovém systému, nejen data tady tohohle systému, ale i zdravotního a dalšího, který je v předmětu zájmu. Analyzovat následující symptomy. Krátkozrakost komunity, manipulace s poptávkou, komercializace, to znamená tady to zkomerčnění, dávám to do toho člověčího jazyka, tady právě téhleté korporativní nějaké záležitosti a pohled na úspěch. Ano? Analyzovat oportunitní náklady související s návrhem marketingových systémů a kolektivními normami a analyzovat retorické mechanismy na společenské úrovni a studovat, jak se institucionální změny promítají do příjmových toků. Takže je to manipulace a tak dále. Takže ve zkratce samozřejmě moderní ekonomie. Velmi ve zkratce, nebudeme vás tím moc zatěžovat. Takže kapitalismus a svoboda volby a tak dále. Takže to je role peněz, účinky na ceny a produkt, kvantitativní teorie peněz a tak dále. Další poznámku jsem si tady tak nějak jako zbarevnila, je, že je tady
zvyšování daní a to samozřejmě začne mít od určitého bodu negativní vliv na kapitál státu, to znamená začne unikat pryč ze země, což samozřejmě už se děje roky. Další práce a vykořisťování, to jsou tady v těch různé tyhle typy, takže to znamená škola veřejné volby, marxismus a tak dále, to jsou ty styly vlastně jako kdyby té ekonomiky. Takže tady v tom marxismusu, jo, to je ten smus a ismus a tak dále, rozdělená na vykořisťovatele a vykořisťované. No a revoluce proletariátu, samozřejmě odstranění kapitalismu. To jsou ty hokusy, pokusy a tak dále. Jo, takže jinak, ale na co jsem se chtěla zaměřit, je teorie manažerské revoluce. To znamená, že tady je rozptyl vlastnictví, kontrola manažery a je to odosobnění, takže ztráta absolutní člověčiny. Takže k čemu to tak nějak vede? Je to nepřirozené to hospodářství, samoučelné hromadění. Že jo? Takže tady je pořád v tom, že tady nás dali do toho růstu, až to praskne. Že jo? Ty si na to upozorňoval hodněkrát. A je to i v té vlastně tom hromadění. Takže ta chramastika znamená, keď ta ekonomika odtrhne od reality domu a změní se na hru penězí. Jo, je to takové, ano, je to přesně tak. Tady jsme si probrali trošičku i tu inflaci, to znamená, že to je takové to nafouknutí. Jo, takže vlastně ta celá ekonomika je o té fikci, taky o těch domněnkách, o tom nafouknutí, jo, nadůvaní a tak dále a tak dále. Příklad té inflace, když vám řeknu, že se v roce, kdo znáte Prahu a tak dále, tak na Vinohradské třídě kino Květen, je to po pravé straně, je to takový blok, rohový blok, kino Květen tam bylo, a tak dále, je tam i taneční sál a takovýhle ty věci, tak tento dům se kupoval za 5 milionů, prodával se za 5 milionů. Dneska má hodnotu 600 milionů. Takže podívejte se na tu inflaci. To jsou ty bubliny. To jsou ty bubliny. Ten barák tam stál před, já nevím, 30 let, 40 let, 50 let před revolucí, hej, a 30 let po revoluci stojí 100krát, 120krát víc, než před tou revolucí. To je ta bublina. Takhle to udělali, jo? Takhle to udělali. Ale je to totiž hezké, že tady je to přiměřené, můj Mírek, k tomu napuchnutí a pícha. Jo? Že tady jsou vlastně to nafouknutí. Až praskne. Jo? Až praskne. A je to i ta pícha, že jo? Protože v té píše se taky nafukuje člověk, že jo? A taky může prasknout. Takže tady to bylo taky zajímavé. No a inflace a měny, nadměrná emise papírových penězí oproti kovovému kryťu. No tak to je přesně tak. Tady jsou právě ty fiat, že jo, jak to všechno začalo, víme, Bretton-Woodské konference, všechno a tak dále. Jo, tady se nebudeme až tak moc tomu věnovat, protože ta celá ekonomika je samozřejmě ta fikce. No a inflace je i tempo. Jo, to je právě ten růst. Mně se tenkrát líbilo, jak jsi to takhle přirovnával, jak jsi to právě říkal, že tady to bylo jako kdyby nějako to smíření s tím, co máme, a najednou tady přišel, že jo, ten kapitalismus a my musíme růst a růst a růst a růst. No, jako taková ta základní, takový ten základní to k tomu pochopení, aby tady byl ekonomický růst, když to řeknu drubežárny, tak vy, když sníte dneska 1 kuře, tak aby ta drubežárna mohla růst, zítra byste měl sníst 2 kuřata, pak 3 kuřata, pak 4 kuřata, kdy prasknete. Takže to je takovej ten příměr tohodle z toho jejich ekonomického růstu. A přitom my jsme tady byli krásně na tom prahu, my jsme se dostali do toho prostoru, kdy jsme mohli vyvolat tu ekonomickou stagnaci v tomhle tom, žádný ekonomický růst, který nám řekli, že tady musíme vyrábět hned po revoluci jednou tolik a ještě víc tolik, aby tady byl ten ekonomický růst, ale že jsme mohli najít na tu ekonomickou stagnaci
chodit do té práce ne na těch 10, 12 a 14 hodin jako dneska, ale chodit do té práce právě na ty 4 hodiny denně, protože bychom byli pořád těmi majiteli těch podniků, těch závodů a do té práce bychom chodili právě si jenom vyrobit to, co potřebujeme. Jo? Jo, tak. Takže to byl ten základ toho, že my jsme i dneska, tím, že nám utlumili tu ekonomiku, tak my jsme dneska na stejné úrovni, kdy můžeme do té práce znovu začít chodit na ty 4 hodiny denně, aby jsme ji měli všichni. Hej, aby jsme ji měli všichni. A právě, že ji budeme mít všichni, tak ten podíl bude těch 85 000 korun a tak dále, protože to je to, co my potřebujeme. No, ale k tomu se právě chci dostat. To znamená, ta ekonomika, abychom to dobře všichni pochopili, takže ekonomika starého typu stojí právě na té fikci a derivátech. Takže fikcia, takže peníze, které nemají krytí, v realitě samozřejmě jenom sliby, dluh, taková jako papírová hodnota. A deriváty jsou takové ty odvozeniny od odvozenin. Jo, často úplně odpojené od skutečných věcí. Takže to znamená, to jsou ty spekulativní kontrakty a finanční bubliny. To je právě ten hlavní důvod, proč to tady říkám. A to je důvod, proč se z reálné obživy stal finanční kasíno svět, kde se zarábá na sluboch a ne na tom skutečném životě, jo, v té skutečnosti. To je, co jsem chtěla říct, jenom, že je to opravdu, jsou to ty deriváty a fikce a tak dále. No já jsem bral, že derivát je to, že když ty přijdeš do banky s barákem a chceš půjčit na garáž a dáš jim záruku, ten barák, za cenu vlastně jakože ty garáže, že ti půjčí na to, aby si postavila tu garáž, která není hodnotou ani třeba poloviny baráku, ale dejme tomu 1/3 baráku a ty do toho vložíš, tak tím oni získali ten derivát, tu hmotu, kterou oni za ten falešný příslib těch peněz jsou schopni. My už jsme to jednou probírali a teď jsem ti to přečetla. Derivát je odvozenina od odvozeniny. Tak já nevím, jestli si věříme nebo nevěříme, ale tak to, jak jsi myslel s tou bankou, protože ty, když jdeš a dáš tam vlastně ten hmotný, ten, který takže má tím tu oni vytvořili ten derivát, skutečnou hodnotu, tak oni to dostanou za ty papírové peníze, ano. Jo, tak dostanou tu skutečnou hodnotu. Tak, vytvoří ten derivát vlastně, tu hmotu jsem si myslel. No, tak derivát jsou celé naše peníze, fiat peníze, že jo, takže to je přesně tak. Tady tyhle ty, a to je jenom, víš, já se snažíme se jenom ukázat to, že nejenom ten právní systém je postaven tady na téhleté fikci a iluzi a domněnkách, ale samozřejmě i ta ekonomika je založena. Protože ta ekonomika, když už řekneme ekonomika, tak právě jsem se chtěla dostat tady do těch věcí, kde my jsme to nazvali už úplně jinak, ale tam není jenom o to, že to nazvete jinak, ale vytvoříme celý ten, já bych to řekla, celou tu ekonomiku úplně jinak, protože to samozřejmě jde. Není nikde psáno, že to, co vymysleli i v té ekonomice, že to je právě to prav, že je to právě to správné. A není. A teď já jsem právě v těch minutách chtěla člověkům ukázat, že tak, jak to tady máme samozřejmě, jo, i ten monetární systém a všechny tyhle ty věci, tak je to taky všechno postavené právě na těch fikcích, na těch centrálních bankách, na celém tom systému bankovním, fiatovém a tak dále, finančním, jo, že si to oni takhle poskládali a není to správné. To znamená i ta inflace i tak dále, takže je to tady, bychom se měli absolutně přeorientovat. Jo, protože
protože ta ekonomika není nic jiného než způsob, jak se lidi jako dělí, vyrábějí a užívají. Jo? A co je jim vzácné. A tady právě nastala ta chyba, ten problém, že si to převzali a že to takhle zaprodali, že si to převzali ty soukromé organizace a že nás tady tímhle zaprodali. Takže tady se ta ekonomika změnila na ten trh jenom s těmi penězmi, a takže s penězmi a pro peníze. Jo? Takže chtěla jsem to dát v takové zjednodušené formě. Takže co to je ta ekonomika? Ekonomika je ten jenom způsob, jakým ti člověkové spravují ten, dejme tomu to společenství, nebo ten svůj, když to řekneme takhle, aby to všichni pochopili, ten společný dům. Takže když je to vedené moudře, takže ty člověkové mají všechno, mají živiny, mají teplo, vodu a tak dále. Jo? A když je to vedené zle, tak samozřejmě jsou tam ty dluhy, stres a tak dále a cizí firmy berou tu úrodu. Jo? Takže tady samozřejmě je to jenom naplňování těch cizích kapes. Jo? Takže tady i v této ekonomice, tak jak to udělali, tak to samozřejmě neudělali dobře. Takže my jsme přemýšleli, jakým způsobem, že, a ty samozřejmě taky nad tím pořád přemýšlíš, ty jsi říkal, že to máš v té hlavě nějakým způsobem, tak jsme přemýšleli, jak z té fikce, i z toho právního systému, tak i samozřejmě z toho ekonomického systému. Tak samozřejmě tady se nebudou vytvářet žádné fikce, to znamená žádné ty vymyšlené jejich deriváty, tyhle ty věci, fikce, ale jenom ty reálné hodnoty. Takže to, co je hodnotou, tak musí mít přímou vazbu na život. To znamená obživa, voda, půda, bydlení, vzdělání a zdraví. Tohle to vlastně všechno děláme. Tohle to vlastně děláme, to je ta tvorba těch podílových výsledků. To je obsáhlé i tady všechno v těch 17 myšlenkách. Takže žádné deriváty, jen ty prvotní a přímé zdroje. Jo? To znamená, že nemůžeme obchodovat s právem na obchodování nebo s tím slibem. Jo, jdeme tomu s tím s těma fiat penězma a tak dále, protože to je jenom právě ten derivát, ten slib. A měl by to být přímý tok té síly a práce. Tak, to znamená, domy se stavějí přímo pro člověky, ne přes hypotéky a ty úvěry, vlastně, co mají ty fiktivní úvěry. Jo? A taky samozřejmě energie, jak ta sluneční, vodní a tak dále, to patří všechno tomu společenství, které tady vybudujeme, ne investorovi v tom zahraničí. Takže nejde o peníze, ale o záznam té vyrovnanosti. Tady vlastně v tom, jak bych to řekla, v té tvorbě podílových výsledků, a to se ti taky líbilo, že v tom životodarstvu, že jo? Mm-hmm. To je, si myslím, že dobrý název, bych řekla. Hej. Životodárstvo, protože hospodářství, tak nás zaujmulo to životodárstvo, což má velký smysl, daleko větší smysl než to hospodářství. A tam vlastně budeme přispívat s tím svým umem, tou tvořivostí a tou prací. A samozřejmě my budeme přispívat do té državy a taky samozřejmě budeme čerpat to, co potřebujeme. Tak a tady se peníze neschromažďují, je to samozřejmě o té rovnováze. Jo, takže to bylo jenom takhle v těch a v tomhletom velmi základním pojetí a dání vám vědomí, že i to se dá změnit, na tom taky samozřejmě pracujeme.
Takže je to ten pramen života a ta tvorba podílových výsledků už je hlavně i o tom, že když to řekneš, že jo, tady jak to máme zaznamenané, tvorba podílových výsledků je o tom, že nám ukáže a všem člověkům ukáže, že se na tom musíme podílet. To je ta tvorba podílových výsledků. Že jo? Hej. Tak, to je přesně ono. Takže, protože ty výsledky se sami od sebe netvoří a to bude naše to dílo. My budeme vytvářet ty díla a té práce a samozřejmě s velkým ohledem na tu přírodu. Protože ta příroda je absolutně zdevastovaná. Samozřejmě víme, že Československo je energeticky nezávislý, to znamená soběstačný. Ve výrobě energie, ať je to v zásuvce a tak dále, jsme energeticky nezávislí. To je ten základ. Nemůžeme, když to řeknu, nemůžeme jako přeživší potomci národu Československa tady v zimě zmrznout, hej, protože vyrábíme dostatek elektriky a dostatek toho proudu na to, aby jsme mohli topit i v létě, když na to přijde. Takže to jsou ty základní věci. Tady je i základ v tom, že je tady, my jsme v té době, v tom roce 11, jsme to nazývali bezúročnou ekonomikou, to znamená žádný úroky a tak dále, to znamená bezúročná ekonomika a žádný ekonomický růst. Takže to je obsaženo i vlastně v tomhle, kde to neděláme pro ty prachy, hej, ale děláme to za ty náklady a aby jsme mohli tu fabriku třeba opravit nebo do ní nainvestovat, aby se tam dělalo to či ono. Takže je to na ty náklady třeba plus 10% na tu rekuperaci, to znamená znovu opravování a tak dále a tak dále. Takže tyhle ty ceny energií, které jsou dneska absolutně neodrážejí tyhle ty věci, ale jsou tam ty bambiliony toho zisku a tak dále. Takže to bude všecko postavené právě úplně jinak. Tak a to je právě to, že ta tvorba podílových výsledků, ty podíly patří všem. To znamená všem, kteří přispívají. Takže jakože nejenom těm investorům nebo spekulantům, že jo, a tak dále. Berte to tak, že kuponová privatizace měla být formou takovou, že každý podnik, každý závod, každý podnik, každý závod měl vydat 15 milionů akcií a rozeslat je každému člověku, který tady žil. Takhle to mělo probíhat férově. Tak a to si řekl krásně. Jo? Takhle to mělo probíhat. Když už. Tak to měla probíhat ta kuponová privatizace, kde každý podnik od té malinké fabričky, dílničky a tak dále, každý tento podnik měl vydat 15 milionů akcií, které rozeslali na každého jednoho občana Československé republiky. Takhle měla probíhat ta kuponová privatizace. To by bylo aspoň svým způsobem čistý. Férovější řešení, než tady tihleti zrádci to na nás jako... Tak, jo, takhle si to představte, že takhle měla probíhat v každém podniku, kde jste pracovali. V každém podniku, kde jste kde pracovali. Jste měli dostat 15 miliontinu, ale i všichni okolo a celý Československo. Takže vy byste pracovali v Mladoboleslavské Škodovce, tam byste měli 15 miliontinu, ale zároveň byste měli 15 miliontinu ve VSŽ Košice. Vysoké železní, jako VSŽ Košice. Stejně tak v drahách, stejně tak v autobusech, v MHD, všude. Takhle to mělo být. To znamená, jestliže tady bylo, 30 000 podniků, tak vám doma mělo ležet 30 000 akcií.
Tak, přesně tak, úplně jsi to řekl naprosto perfektně. Já vím. Jo, to určitě. A ne to, co tady udělali na základě tyhle ty Bretty Women a tak dále. Jo? No, takže ano, my jsme říkali, ano, ty podíly patří všem, kteří přispívají. Ano, přesně tak, to jsme říkali, že nejenom nějakým investorům nebo nějakým spekulacím, to, co oni si připraví, přesně tak. A ta tvorba je důležitější než spotřeba, takže to je důraz na ten tvořivý akt. K tomu je to dám příklad 12 let plus minus, kdy byl Putin poprvé prezidentem a tak dále, kdy se jako dostal k těm volbám a byl tím prvním, bylo to první období, takže berte to, že to mohlo být 12 let, 13, 14 let zpátky, kdy Putin prohlásil, že Rusko nemá finanční prostředky na to, aby postavili nějakou velkou jadernou elektrárnu. Hej? A to právě v tu chvíli jsem zjistil, že i on je ten jejich tvůrce. To znamená, je ten jejich, protože tohle to nemůžete nikdy říct. V momentě, kdy vypracujete projekt, kdy se vám zhodnotí Rusko o jednu jadernou elektrárnu, to znamená území Ruska se zhodnotí o 150, miliard rublů, tak roste celá hodnota celého Ruska o tuto hodnotu. Takže vám stačí, když si o tuto hodnotu vytisknete ty peníze. A právě protože Putin a to Rusko si nemohlo vytisknout tyto peníze, že je někdo držel za ten šos, tak tam mi přišla ta myšlenka, je jejich, protože kdyby Rusko patřilo Rusům a Putin by byl ten Putin, který pracuje pro to Rusko, tak řekne, že Ruská národní banka vytiskne 100 miliard rublů v průběhu 5 let a bude je postupně uvolňovat za provedenou práci. Tak, jak to tady bylo, když jsme rekonstruovali Mladoboleslavskou Škodovku, tak, jak to tady bylo, když se stavěl Temelín, když se stavěly Dukovany, takhle to přesně bylo a takhle to mělo být. Takže tam už jsem zjistil... Samozřejmě to je velký jas, protože tam je záměrné tahání těch národů a zemí právě do toho dluhu. No, tak to je pochopitelné, protože jak jinak by to oni... A že nám Rusko dlužilo peníze a že nám peníze dlužily všechny země okolo, to je skutečnost. Tak určitě, ale dneska už víme, že jsou to fiat peníze, takže ať si... No to bylo za provedenou práci, třeba, že jsme stavěli opravdu, že jsme stavěli ty cukrovary všude ve světě a tak dále a tak dále. Takže my jsme nebyli žádní chudáci, jak z nás v tom 1. listopadu ty odborníci, kteří začali privatizovat tyhle ty průmysly a průmyslové fabriky a tak dále, tak my jsme nebyli žádní čičmundové. Hej. No tak jasně, pochopitelně. Tak to celý svět okolo nám dlužil peníze. Takže ano, takže byli jenom... dlužníci za odvedenou práci. Určitě, taky, abych to nějakým způsobem jenom uzavřela, co jsme vám tím chtěli říct, že třeba to životodárstvo se nám teda moc líbí, je tam toho daleko víc, co máme pro vás připravené a na čem pracujeme, ale může jenom teď takové... Může to být i životodárstvo. No samozřejmě těch názvů je to, my pracujeme tomu životu nejenom... je to ten dar, každý dá ten dar tomu životu, protože to není jenom pro nás, ale to je i pro naše vnoučata, aby jsme jim ten život dali, protože všichni vidíte, že se v této zemi přestalo rodit, že se tady přestal milovat muž se ženou, aby měli děti, protože si je nemůžou dovolit, že to je na nás, aby jsme těm našim mladým umožnili mít dvou děti, 3 děti, 4 děti, aby jsme jim ten životu dar.
A to jsem chtěla říci, a tady to je, Mojmíre, tady je v té myšlence 1 je přesně tak a právě tady to je okamžitá podpora mladých rodin. Jsou tam i ty pozemkové reformy, ta pomoc těm mladým a tak dále tam je nutná. Ale abych to jenom uzavřela, co jsme tím chtěli říct, tak jsme chtěli říct, že ta tvorba podílových výsledků a to životodárstvo zní úplně jinak. To znamená, každý si dokážete už představit, co je pod tím. To je právě to, že my zjednodušujeme úplně všechno. To znamená, že když vy řeknete ekonomika, no tak co si pod tím můžete představit? Cizácký projekty. Je to nějaké jako šetření. Projekty. Samozřejmě, ale je to jako, myslím, nějaké, oni si to vysvětlí jako šetření, ale šetření asi jenom pro nás, ne určitě pro ně. Takže rozdíl mezi ekonomikou a tvorbou podílových výsledků. Takže ekonomika je řízení, jo, jsou to nějaké pravidla nakládání se zdroji, jo, často spojená s měřením právě toho růstu, právě toho zisku, právě toho HDP a těch abstraktních čísel. Jo? A tady to riziko je, že člověk se stává tím nástrojem pro výkon toho systému. Takže kde vidíte samozřejmě nějakou člověčinu. Tak. A tvorba podílových výsledků je tím významem takový proces, kde výsledky vznikají společně a sdílejí se. A že se sdílejí. Ano, takže to je jeden z takových velkých... No já bych to chtěl narovnat trošku v tom, že aby to nebylo to, co vám dneska říká ta umělá inteligence všude, že budete mít tu sdílenou ekonomiku jako tvořivá společnost a se taky o to sdílení, ale je to o tom, že to sdílení, protože vy budete jedním z 15 milionů majitelů. Jo, tady to není, aby to tam bylo řečeno, že to sdílení nemá nic společného s tím, co vám nabízí umělá inteligence, že nebudete nic vlastnit a budete šťastný, hej, bude to ta sdílená ekonomika. Tak my jsme to tady zažili právě k tomu roku 91, kdy jsme tady právě měli tu sdílenou ekonomiku, protože jsme byli majitelé té jedné 15 miliontiny. To je ten základ. Já to teda dopovím, ten rozdíl, ano, abychom... Jo, je to tam napsaný? Já čtu jenom to, co cítím, Mojmíre. Tak, takže ta tvorba podílových výsledků je rozdíl. Já se tady snažím vysvětlit člověkům rozdíl mezi ekonomikou a tvorbou podílových výsledků. My víme, že tady jsme říkali 17 myšlenek, tady je dokonce i myšlenka 15, vracíme zemědělství do stavu a tak dále, kde jsou družstva a tak dále. Snažím se tady jenom člověkům vysvětlit rozdíl mezi ekonomikou a tvorbou podílových výsledků. Takže ano, sdílejí se, teď to vysvětlil, je to myšleno samozřejmě takhle a takto i z mých úst bylo myšleno. Takže podíl. A je to spravedlivé rozdělení mezi ty člověky a ne to hromadění. Jo, to je právě to hromadit, můžeme akorát to vědomí. Jo, hromadit si můžeme vědomí. Protože tady už to není o hromadění peněz. Tam jsou i prostředky, tam jsou i vlastně myšlenky typu, jestliže první 2 roky budou stovky zelené, další po 2 letech můžou být červené a tak dále a tak dále. To znamená, ty peníze v tu chvíli přestanou mít ty svoje, jakoby to syslení, ten smysl. Jo? To znamená, nebude to právě přesně tak, protože hromadění. Ale už to bude velká hrdost, že to bude ta naše, československá a naše, protože to bez napojení
A to samozřejmě musíme nějakým způsobem dokázat bez napojení na ten Mezinárodní měnový fond a tak dále, ale už to bude ta velká hrdost, že to bude ta československá koruna a tak dále a bude to úplně jinak. Takže ano, samozřejmě podíl, to jsme řekli, je to opravdu to spravedlivé rozdělení, protože teď to tady v tomto korporátním uspořádání není. A tak nějak jako teď mě úplně... Riziko, myslím, toho podílu, no. Jak teď úplně, tak vlastně ta koruna svým způsobem to je už od Rakouska-Uherska, že jo? Krone. No, tak je to už delší dobu. No. Krone. Jestli bychom se neměli zamyslet, ano, československého, ano, ale krone, nebo... To je jedno. Ale ty už si to navrhl, tak to řekni. Ty už to máš v té hlavě. Ale tak ještě to nechám být chvilku. Nechceš to ještě prozradit? A tak to řekni ty, no, tak z tvých úst je to lepší. Tak karuna. Hej. To jenom takhle jenom, hej. Abychom si ještě ty tak obrazy... Kdybych to zase řekl já, tak jako, ale z tvých úst je to lepší. Hej. Tak jsme si mohli zase tady dát trošku jiné obrazy, jo. Přesně tak. Československá karuna je právě i v té návaznosti na to vědomí, které skrze tu karunu sem i přichází. Takže... Tak přesně tak, protože víte, ono to životodarstvo je úplně jiné a navíc to podílnictví, jo, a tyhle ty věci a ta tvorba podílových výsledků je za prvé je srozumitelná a navazuje na ten společný podíl. To znamená, my přivádíme ten jas nejen jako politicky, ale i ekonomicky a k tomu, aby jsme už konečně začali žít dobře. Můžou se různí ekonomové i na těch fiktivních vyšších míst usmívat, ale tohle je jenom takový základní rozbor pro vás, aby jsme dali ty obrazy, že není to tak, jak to říkají, dá se to udělat jinak a samozřejmě to největší, to zvání vás všech, pojďme na tom pracovat všichni. Pokud jsou mezi vámi nějaký takový ekonomičtí odborníci, my jsme se dneska chtěli spojit s Vlastíkem, nepodařilo se nám to, takže Vlastíku, zdravíme tě, snad budeš mít na nás zítra chviličku a potřebujeme tohleto všichni nějakým způsobem dát dohromady a bude to úplně něco jiného než ekonomiku, který tady tyhleti, jak bych řekla, zrádci nám připravili. Takže... Ať to jsou ty zrádci, který tady právě privatizovali tyhle ty velký provozy, ať jsou to ty zrádci, který ale pak mají taky šance, že? byli vlastně přesně tak. Takže teď má tu možnost, teď je ten pravý čas. Když už vidíte, kdo všechno se hrne do té politiky, když bych to řekl, do toho sračkometu těch politiků, a těch zástupců těch politických stran a politických hnutí. Když vidíte, kdo se tam hrne, kdo tady zakládá další nějaká politická uskupení, hej, s tím, že vám říkají, že jsou odborníci, tak tyhle ty odborníci, kteří zakládají politické strany, mají jediný úkol. A to je udržet to, co tady nakradli, převzali pro své potomky. Pro to vám říkají, abyste byli dál občani, abyste šli je volit, protože oni to jakože za vás vyřeší. Ne, vy to budete řešit v každé vesnici. Vy to budete řešit v každé vesnici. Je to na vás, abyste si udělali pořádek u vás na vesnici. Čím dřív si vesnice začnou dělat pořádky, protože vy víte, kdo tam v uvozovkách zprivatizoval, kdo tam měnil územní plány, kdo se nakapsoval a už dneska pomalu v té vesnici ani nežije, protože si koupil tamhle něco a už je úplně někde jinde. Vy to víte. Vy jste u toho celých 33 let byli, vy to víte. A je to na vás všech. Na vás všech. Projevit ten charakter.
A já ještě tady nakonec jsem si připravila tady ty krásné věci. Takže já vám chci ukázat tady ten nějakým způsobem ten strom života. To je toto, hej. To je ten strom života. Tak a samozřejmě tady jako ten pramen života, protože ty si sám říkal, ty pramen je samozřejmě pramen života, obživa, voda, půda, domov, to je ta rovnováha. Že jo? Hej. To je ta rovnováha. A tady, abychom věděli, že my si samozřejmě... Ještě jedna linka je tam ty vody. Jo, to zmenším. Nebo... Počkej, jo, v pořádku, já to tady zmenším, aby se to tam vešlo. Takhle? Tak, hej. Takhle je to lepší? Tak. A abyste viděli, že my se zabýváme... Všechno v těch runách najdete. Já jsem to právě chtěla říct, že se zabýváme tou boukovicí teď, protože je to ten první stupeň takové toho našeho vědomí a abychom dostávali ty obrazy, tu obrazoschopnost, dali si nějak do sebe zpět. A i v runách, tady tohleto vlastně všechno máme, tak my to dáme potom i na Telegram samozřejmě, takže tyhle ty runy, no takhle, takže život, drů a voda. Drů to znamená strom. Jo? Takže tady v těch i runách je obsaženo všechno, takže život, strom, to je ten strom toho našeho života, že jo, si říkal, že ta koruna, ale vidíš, ta koruna je taky slovo, které má více významů, že jo, když tak si to dají, ta koruna je i vlastně československá koruna je i stromů, takhle se to aspoň říká. Takže je to ukázka. Ono je to vlastně tak, toto se stavělo místo májky, aby to bylo vidět. Ano, já si vzpomínám, že si nám to, a ono to je vlastně i tady v tom, podívej, tady v tom stromě ale tenhle života. Ten už je, ale tam už, tohle už má i jakoby kořeny, ale toto se stavělo místo májky. Hej? A za to hrozilo 35 ran holí od šlechticů, který si tady brali to naše území. A tohle je... tady tohle, ano, to ukážu ještě jednou. Toto je i s kořenovým. To znamená, jaký kořen, taková koruna. Mm-hmm. Jo, takže tady je to ukázaný. A židozednáři si to vzali právě do toho obrazu, kde je ten Uloboros, jak žere ten svůj ocas. A je nad tím, ty ho máš tady, dej mi sekundu, vteřinu, já to najdu. Nad tím, jakože naším tady stromem života. Jo, já ti to najdu, můj míre. No teď jako v pohodě, že je ten Uloboros a to je tak, jo, tady to vidíte v té jejich židozednářské podobě, jo, když se to vezme takhle, že to tady vidíte takhle, tak se podívejte se, jakým způsobem to vlastně ten židozednář, kabalista a tak dále, jakým způsobem to uchopili. Jo? Ta podoba té runy, hej, přenesená sem do té temnoty. Takhle to ten parazit dělá. Jo? Takže to jsou ty věci. Stejně tak parazit dneska, když to řeknu, využívá staroslověnštiny právě k tomu, aby se sebeurčovali pod ty cizácké živé lidi, živí muži, živý člověk a tak dále. A ještě k tomu vezmou tu staroslověnštinu. A dochází v našich dějinách už po několikátý, kdy se ta staroslověnština, ty runy, kdy se vlastně zneužívají právě k tomu obohacení. Ať jsou to ty knížky, které tady vidíme, které jsou od občana ze Sibiře, přepsaný občanem ze Slovenska a šířený za ty bambiliony, aby se sem dostávaly právě ty jejich návody. Petr nám píše, a potom to dali do kruhu jako obrácený hippies. Tak, jo, to jsou přesně všechny tyhle ty věci. Jo, my jsme včera, to je právě to, já jsem včera měl na sobě košili
když jsme byli na nádraží, kde nám Pavluš vlastně ještě jednou sláva rodu přivezla tu staroslovenskou boukovicu a byli jsme tam na tom kafi, já jsem tam šel pro kafe a protože jsem měl na sobě tuto košili. Tak počkej, já to ukážu, tak aby to šlo vidět. Je to vidět, já to vidím. Tuto košili, tak se mě ten barman, který tam dělal to kafe, hned se mě začal vyptávat typem. Já jsem si myslel, že hákový kříže jsou zakázaný nosit, že to je propagace nacismu, fašismu a tak dále a tak dále. Takže jsem musel tomu člověku ve 2, ve 3 větách říct, že tohle to není žádný hákový kříž, ale že je to svastika, že to je starší než je Buddha, jo, a že Hitler si vzal tu svastiku a začal s ní čarovat, to znamená dal jí do černé barvy, jo, není to červené, jo, bylo to v černých barvách a tak dále, v bílém poli, jo, a v rudé záři, protože to pálili jako oheň, takže použil jenom podobu a to je přesně tady to, vidíte, jakým způsobem dokážou to přesně takhle zneužít, hej, k tomu jejich černé magii. To i vidíte, jo, když se tímhle s tím prsil, jo, pan Tichý, tento měl vlastně na tom při tom vysílání ohledně té Gesary a Nesary to tam měl. Mělo to takhle jakoby za sebou, jo, a tak dále. Tak to jsou ty věci, které vám, když koukáte na určitá videa, když koukáte na ty určitý lidi, proto tady máme to, co tady máme, protože to vysílá právě to, co k vám neseme, to, co k vám ukazujeme a to, že jak bych to řekl, ty víry, hej, že ta síla, která tady z toho vlastně jde, je ta síla toho vědomí těch našich předků. Takže to jsou ty věci, které tady děláme, ukazujeme vám, jak toho ten parazit dokáže zneužívat i v té dnešní době. Takže přikradou se vám domů jako přátelé, rok, 2 roky jste přátelé a pak přijde ten zásek, skok na kandidátku politické strany či politického hnutí, totální zesměšňování od všech těch, to si pamatujeme 17 let. 17 let si pamatujeme na všechny tyhle stréci a tak dále. Takže docela se těšíme na tu sobotu. Takže ještě jednou těšíme se i na příští sobotu do Českých Budějovic. Budeme tam v sobotu, příští sobotu od 11 hodin, Park Stromovka. Dobro Lindě a všem, kteří to organizujete. Já se podívám, už je kolem 10. Jestli tady jsou nějaké dotazy. Ano, určitě. Ludmilka píše, tak mě by bavilo s dětičkama učit je vařit, šít, hrát si a i dělat hlouposti. Určitě, takže na to už se těšíme všichni. Tak. Ano, protože je tady opravdu velké odpojení od toho rodu, který nechci ani popisovat, ale je to odpojení opravdu i od té radosti a tak dále. A dokud to tady nezměníme, tak samozřejmě se budou dít úplně jiné. Která babička by nechtěla si hrát s vnoučaty? Každá. Jo, tak. Každá. Tak. Místo toho, abyste seděli někde v uvozovkách na nějaký 3hodinový, 4hodinovým jednání, jestli se tady... Tak samozřejmě ano, my už jsme se domluvili, je to tady, ano, my máme ty rodové centra a tyhle ty věci, to nás bude určitě bavit, takže to je skvělé, tam je to dohodnuto. Včetně ty asistence při tom přijítí na svět, jo, a při těch věcech, kdy se dělají bylinky, kdy se zavařuje. No jistě, protože já jsem ti chtěla říct, že samozřejmě, protože tohle se týká i celého světa, jak jsme říkali na začátku, to je propojené, ale chtěla jsem ti právě říct, že víš, že jak teďkom se to děje i v té Africe,
A si představ, že ten prezident, on sice staví, dejme tomu nějaké ty školy a tak dále, ale už tam vlastně dává ty úplně jiné věci. To znamená, že tam třeba na nějaký ten rozdíl, jo, ten příklad, že tady je lékařská fakulta a tak dále, ale tam už oni studují absolutně ty bylinky, účinnost bylinek, jo, a vlastně tvorba z těch bylinek a tak dále. Už tam není tam není ta západní chemie, s čím vlastně oni přišli, i k nám samozřejmě přišli, tak už tam není to, už se tvoří právě tady v té jiné formě. Jo, to jsem ti chtěla říct, že to je právě to, ty bylinky, ta tvorba. Když si uvědomíme, že jsme i akupunkturu ukázali Číně a tak dále, kde je uložená tato akupunktura, tato čínská medicína, která se odvíjí od toho našeho vědomí, stavby těla a tak dále. Jo? Takže na každé té zemi, v každém prostoru je kus našeho vědomí a na něj se nabalilo to, co tam ten parazit ale kus je všude. Tak a na jednu stranu je to vlastně dobře, protože všude je ta známka toho, že jsme vlastně tam byli. Na tu druhou stranu je to tak, že samozřejmě vždycky vzali kus dobrého a přidali tam právě to své, to zlé. To jsou třeba mantry, to je to, co tady předvádí, když to řeknou Hare Krishna, to je to nejlepší je, že my jsme právě teď, tady a teď, my všichni od toho, aby jsme to narovnali. Takže se musíme učit všichni navzájem. Proto k tomu máme i blízko. Proto vás to, když to řeknu, proto vás to přitahuje. Jo? Někoho přitahuje učení Hare Krishny, někoho buddhismus, jo, a tak dále, indické védy a tak dále. Protože v každém tom je kus toho našeho. A to, jak jsi říkal, ještě můj míre, právě, že nás to přitahuje, právě i to právo, že jo, to je vlastně přesně ten stejný případ, že jo. To je protože to jde na to podvědomí. Oni přesně vědí, co účinkuje na to naše podvědomí. Proto tady vznikla ta fonetika, jak jsme se bavili včera, že oni vymysleli fonetiku, aby se k nám přiblížili, aby si na sebe vzali tu fonetickou, tu jazykovědu, aby se přiblížili tomu našemu a pak to totálně takhle otočili o 360 stupňů a dneska na sebe chrlíme zaklínače. Tak. Jo, když víte, že voda je nosič, když víte, že voda je nosič myšlenky, když někde ze země vyvěrá voda a je to nosič té myšlenky, která se kolem toho pramenu shromažďuje. Proč myslíte, že tam jsou všude křesťanské kříže? Proč si myslíte, že u každého pramenu najdete tu energetický, tu pijavici, že tam je křesťanský kříž? Proč to tam je? Přemýšlejte, co tam vyzařuje ten křesťanský kříž, co jde do té vody a vy tu vodu poté pijete. Stejně tak, když vidíte, co jsou na těch katedrálách za ty chrliče z těch odpadů, když vidíte, že to je pomalu ksicht, já nevím, čerta nebo čeho to je, když vidíte, co to chrlí, tak když si to představíte, takže když máte někde na kopci já nevím, katedrálu svatého Víta a teď začne pršet ta voda a teď z těch chrličů to na vás chrlí. Co myslíte, že to na vás chrlí? Jo? Přemýšlejte, čím programujou tu vodu. Od toho pramene. Kdy přijdete k pramenu a hned je to, já nevím, zasažený tímhletím. Je to všude. Když se podíváte, všude to najdete. Všude u pramenů, u jakýchkoliv pramínků, všude najdete ty satanistické věci, všude je tam najdete.
všude je ta energie, kterou oni tam přinesli, aby když už tady vyvěrá voda, tak aby tam bylo to. Tak, já se s vámi rozloučíme se v tom duchu, aby jsme si řekli, ano, samozřejmě příště se potkáme u myšlenky 4, děláme všechno pro to, aby tyhle ty myšlenky a celá ta cesta národního pohybu mimo ně byla co nejvíc mezi člověkami, aby se krásně mohli rozhodnout, aby samozřejmě to národní spolužití člověků šlo co nejdál, my se snažíme, takže bude tady i nějaký v září určitě nějaké setkání v Hradci, pak samozřejmě tvoříme velké mezinárodní setkání ve Zvoleně a pak samozřejmě bude to i tady u nás, asi zřejmě v Brně jste říkali, že jo, a tak dále. Takže my tvoříme, bude to velké, tohleto potřebujeme dát i tady mezi nás a i samozřejmě ven do světa. Tak, to znamená, že vlastně připravujeme tu tiskovou besedu, která by měla být ve Zvolenu v tom listopadu a k tomu potom navazující březen, Brno a to, co teďko jsme říkali, i ten Hradec, i tady v Hradci bychom chtěli udělat do konce září určitě, ne? To jsme se bavili. Jo, určitě, tak až to rozhodneš, tak to bude. Ale tak jako rozhodnutý už to je a teď akorát o to ten prostor tam zamluvit a tak dále, takže to jako o tomhletom už se bavíme 14 dní. No, tak já hledám ještě nějaké jiné prostory, hej. A ne u letců. Takže určitě dobro vám i vám za hezký večer a krásné tvoření nám všem, dobro ti, Pavlo, dobro vám všem. Tady v těch věcech bylo jenom jemné a v základu nějaké objasnění toho, jaký rozdíl je mezi ekonomikou, jo, a tvorbou podílových výsledků a i tady ten rozbor té myšlenky, třetí myšlenky, takže mějte se krásně, hezký večer a my se, myslím, brzy uvidíme, protože čekáme teď jenom, kdy se nám Majka ozve, takže Majko, uvidíme, jestli nějaký ten příští týden se s tebou uvidíme na tom vysílání. Takže mějte krásný večer, hlavně buďte všichni zdraví a zvedejme to národní cítění, to národní hrdost. A Československo do třetice je Děržava, Čechoslovakia. Sláva rodu. Sláva rodu.